Zdravím vás všechny z Prahy, z výstaviště, kde probíhá právě ArtFest, Mezinárodní festival výtvarného umění. A já mám tu čest tady také vystavovat, jmenuji se Dana Maha. K malování jsem se dostala tak čistě náhodou. Bylo to přesně v březnu 2013, kdy jsem to pojala jako takovou svoji osobní terapii. Tehdy by mě vůbec nenapadlo, že někdy v budoucnu budu obrazy prodávat a mít výstavy. Nicméně mě to tenkrát natolik chytlo, že jsem malovala, malovala a malovala. Vlastně úplně člověk, který měl hotel na Václavském náměstí a vlastně 2 roky jsem tam dodávala obrazy, moje úplně první obrazy. A díky němu jsem začala malovat i velké formáty, třeba 1,5 na 1,5, protože do těch prostor to bylo potřeba. A maluju technikou olej na plátně. No a potom později jsem měla i výstavy. Měla jsem výstavy v Hradci Králové, samostatnou výstavu, potom v Plzni, samostatnou výstavu. Potom jsem měla v Praze, tam jsem měla společnou výstavu s Janou Krauzovou a s Davidem Krauzem, stejně jako i v Jablonci nad Nisou, v Nepomuku. No, také jsem měla v místě, kde bydlím, takže v Domažlicích. Budu tam mít teďka opět, když budeme mít chudské slavnosti známé, taky budu mít výstavu. A všechny ty obrazy jsou malovaný takovou jakoby mojí vlastní technikou, protože na to nemám žádnou školu, žádné vzdělání. Přicházím se jakoby na to sama úplně. A baví mě to prostě malovat takový jakoby nereální lidi, který mají v sobě moje emoce, moje nějaký vnitřní prožitky. Určitě na závěr si říct, dorazte, přijďte se na nás podívat a budeme rádi.